Klára Laurenčíková, předsedkyně vládního výboru pro práva dětí. Dobrý den. Dobrý den. Kdo je Klára Laurenčíková? No, Klára Laurenčíková je žena, který je 41 let, má dvě děti. Vlastně celý svůj profesní život se zajímá o to, jak se daří dětem a mladým lidem v České republice. Zajímá mě vzdělávání, zajímají mě životní podmínky, v kterých děti vyrůstají. A baví mě propojovat různé světy, které zdánlivě jsou oddělené, ale když se prostě snažíme o to, aby jsme se na různá témata dívali v souvislostech, spolupracovali a třeba i spojovali naše síly, naše zdroje, tak celou řadou složitých problémů můžeme pohnout daleko lépe. Takže mě vlastně baví propojovat lidi, dívat se na různá společenská témata v souvislostech a snažit se o nějakou pozitivní změnu, aby děti, mladí lidé a jednou celá společnost žili tak nějak spokojeněji a aby se tady nedařilo jenom lidem, kteří měli štěstí a narodili se do dobrých podmínek, ale opravdu všem, i těm, kteří třeba neměli tak dobré startovní podmínky a v životě se jim třeba úplně nedaří a možná, kdybychom dokázali si včas všimnout toho, že někdo potřebuje pomoc a uměli ji nabídnout, tak by se pak třeba nějakým způsobem žilo líp nám všem. Tak tohle jsou věci, které mě baví a kterým se věnuju. Co vás k tomu vedlo zasvětit svůj život rovnoprávnosti dětem? Tak já pocházím ze severních Čech, z Mostu a vyrůstala jsem vlastně s dětma, který byli z prostředí chudšího, než kde jsem vlastně vyrůstala já přímo sama se svojí rodinou. Řada mých spolužáků byly Romové, kteří po pár letech vlastně najednou z té naší běžné školy museli někam odejít. My jsme moc nevěděli kam a proč. Dneska už vím, že to bylo do zvláštní školy. A měla jsem také za kamarády děti, které prošly nějakou těžkou zkušeností, třeba nějakým násilím v rodině. A já jsem mohla být někým, kdo se je třeba snažil trošku podržet a být jim nějakou oporou. A myslím, že tyhle vlastně zkušenosti mě dost formovaly, protože teď dělám, co dělám. A pak určitě spousta i dalších věcí, které vás potkávají, tak jak tím životem jdete. V prvním zaměstnání, což byla jedličkárna, jedličkův ústav a školy tady v Praze, kde jsem pracovala s dětmi s tělesným postižením. A pak jsem nějakou dobu pracovala s oběťmi domácího násilí v Charitě a zajímala mě i tematika uprchlická. A vlastně postupně jsem se dostala k tomu tématu podpory ohrožených dětí a i k tématu vlastně vzdělávání. Měla jsem možnost pracovat na ministerstvu školství i na ministerstvu práce a vždycky tím tématem, kterému jsem se věnovala, tak byla nějaká podpora různě znevýhodněných skupin, buď v tom sociálním segmentu života, anebo třeba v systému vzdělávání. Jak vidíte vlastně budoucnost rovnoprávnosti v českém školství? Zlepšuje se to a mají vlastně i lidé, kteří neměli takové štěstí, větší šanci? Tak já mám pocit, že se obrovsky posouváme, že pořád je strašně moc věcí, které by stálo za to měnit a o kterých máme diskutovat a nějak kriticky reflektovat, ale zdá se mi, že se hodně věcí zlepšuje. Minimálně to, že dneska už vlastně nezaznívá tolik kritických hlasů proti tomu, že v jedné škole spolu mají právo vlastně sdílet jeden prostor různé skupiny dětí z různého prostředí, že vlastně už se dneska víc bavíme o tom, jak to společné vzdělávání dělat dobře, kvalitně, opravdu pro všechny, ale už tolik nebojujeme o to, aby to vůbec bylo možné. Myslím, že přibývá skvělých škol, které nám ukazují, že lze učit jinak a inovativněji, než jak jsme třeba byli vzděláváni my sami, když jsme byli dětmi. Přibývá mladých lidí, kteří mají chuť říkat, co se jim líbí a nelíbí, a jak by vlastně ten vzdělávací systém měl vypadat. Angažují se i ve veřejném životě, jsou občansky aktivní a myslím, že to jsou všechno velmi dobré signály o tom, že se v tom vzdělávacím prostředí dějou nějaké pozitivní změny. Líbí se mi vlastně i strategie 2030+ vzdělávání, která vlastně už jednoznačně říká, že je potřeba změnit přípravu učitelů už na pedagogických fakultách, že je důležité pokračovat v rozvoji spravedlivosti českého vzdělávacího systému, že je důležité rozvíjet právě inovativní metody výuky a způsoby hodnocení. A také říká, že je důležité, aby si škola všimla i právě dětí ohrožených, dětí, které přichází z nějakého složitého sociálně dysfunkčního prostředí.
a že škola může být častokrát tím jediným místem, kde je možné takové dítě včas podchytit a nabídnout mu pomoc, která může přispět k tomu, že jeho život se buď bude odvíjet nebezpečně a vlastně nebude moc k žití, anebo nabere nějaký správný směr a začne dávat větší smysl a to dítě pak jednou jako mladý člověk nebo dospělý člověk prostě obstojí a bude žít dobrý život. Předsedkyně vládního výboru pro práva dětí Klára Laurenčková byla dnešním hostem. Děkuji za rozhovor. Já také moc děkuji.